Největší podzimní veletrh nábytku, interiéru a bytových doplňků For Interior se uskuteční od 29. září do 2. října 2016 v areálu PVA Expo Praha v Letňanech. Ve 4 výstavních halách se zde představí téměř 300 firem, a to z České republiky, ale také ze zahraničí. Podrobnosti o veletrhu nám sdělí manažerka tohoto veletrhu, paní Daniela Boučková. Dobrý den. Co nabídne návštěvníkům veletrh For Interior? Dobrý den. Veletrh For Interior nabídne inspiraci těm, kteří se zajímají o kvalitní, pohodlné, nekonvenční, stylové či moderní bydlení. Nabídne mnoho různých stylů, barev i materiálů. Veletrh nabídne aktuální trendy, novinky i limitované kolekce, nabídne veletržní slevy i velmi příznivé ceny. Na veletrhu se představí také interiéroví architekti a bytoví designéři, kteří nabídnou návštěvníkům bezplatné konzultace nebo pomohou s výběrem nábytku či interiérového doplňku. Připravené je také spousta novinek a zajímavý doprovodný program. Prozradíte nám podrobnosti? Na veletrhu se poprvé v České republice představí světová novinka, a to italská matrace MagniStretch, která slouží k dokonalé regeneraci těla během spánku. Během spánku vaše tělo nejenže regeneruje, ale také se aktivně bez jakéhokoliv vašeho přičinění protahuje. Spánek na této matraci se dá přirovnat 20 minutám aktivního stretchingu. Na veletrhu se kromě mnoha zajímavostí a novinek představí například firma, která bude prezentovat nadčasové keramické vypínače a zásuvky, které jako jediná na světě vyrábí v široké barevné paletě odstínů. Pro zájemce o staré čínské učení o proudění energie bych nabídla přednášku na téma dům a interiér podle Feng Shui. Návštěvníci se letos mohou zapojit i do jedinečné soutěže. Co mohou získat? Každý z návštěvníků se může zúčastnit naší typovací soutěže a ten, který odpoví správně na naši otázku, může vyhrát luxusní postel od německé značky Bedour v hodnotě 300 000 korun. Zároveň bych pozvala diváky také na veletrh, protože každý, který si zakoupí vstupenku k této vstupence, obdrží poukaz na nákup postele či matrace v hodnotě 10 000 korun. Děkuji. Pokud se chcete inspirovat nebo si pořídit stylové vybavení vašeho interiéru, navštivte od čtvrtka 29. září do neděle 2. října 2016 veletrh For Interior. V areálu PVA Expo Praha v Letňanech si můžete prohlédnout také souběžně probíhající veletrh hotelového a restauračního zařízení, potravinářství a gastronomie For Gastro & Hotel.